Dvakrát za sebou získal nejvyšší počet hlasů v komunálních volbách. Svítkovskou radnici vedl od loňského podzimu. Na začátku prázdnin ale Milan Hromádko udělal chybu a ve funkci starosty končí. Po těchto událostech už do médií hovořit nechce. Myslím, že to probylo ve všech médiích. Tato akce moje neskutečná, velmi toho lituji, co se stalo. Omlouvám se všem občanům, kteří mi dali hlas. Na nejbližší jednání zastupitelstva podám demisi. No tak já si myslím, že to je správná věc, protože jako veřejný činitel by se takhle chovat určitě neměl. To jsme byli překvapení teda, samozřejmě. Myslím si, že tady, co byl pan starosta, tak tady ani neměl být. 60-letému odstupujícímu starostovi zničil kariéru alkohol za volantem. Policisté mu naměřili 2,7 promile a na místě mu odebrali řidičský průkaz. Hromádko je přitom původní profesí řidič z povolání a najezdil už 980 tisíc kilometrů. Důvodem jeho kontroly a zastavení bylo zejména to, že vozidlo mělo kličkovat, jezdit ze strany na stranu a v jednom případě dokonce přejet i přes chodník. V pondělí o Hromádkovi jednalo sdružení pro Pardubice, za které kandidoval. Právě po tomto jednání oznámil svou rezignaci. Osobně si myslím, že čekal na to, jak se všichni vyjádří, ale podle mýho názoru byl vnitřně přesvědčen, že je správně, aby se odstoupilo. Není to nějakým způsobem obhajitelný. Osoba v jeho postavení by si vůbec toto nemělo dovolit. Sdružení pro Pardubice se bude ucházet opět o místo starosty. Jméno vám v tuhle chvíli neřeknu, protože budou probíhat nějaká koaliční jednání. O nástupci Milana Hromádka chtějí zastupitelé rozhodnout na mimořádném zasedání co nejdříve. Nový šéf svítkovské radnice tak bude známý nejpozději do konce prázdnin. Tomáš Hejtmanek, RTA Pardubice.